Ahoj děti, podíváme se na stranu 34. Mnoho úhelníky. Prohlížím si první žlutý rámeček, nadepsaný obvod mnoho obsah mnoho Z těchto znázornění mám trošku představu, co to je obvod, co to je obsah, ale pro jistotu. Video Teresko. Obvod mnoho je součet délek všech jeho stran. Obvod značíme písmenem O. Hodně informací, to bych chtělo podrobně vysvětlit. No abych mohl zjišťovat obvod, musí mít nějaký mnohoúhelník. Ano, Teresko, už mě slyšíš. Mnohoúhelník rýsuješ a narýsovala si mnoho úhelník. Jak ho pojmenuji? 1, 2, 3, 4, 5, 6 stran, čili měl by to být 6 úhelník zkontroluji počtem úhlu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 úhelník a to, co červeně zasvítilo, je ten obvod. Ale já bych měl nejdřív zjistit délku jednotlivých stran. Takže Začnu touto horní stranou. Červeně se mě zvýraznila. Jeden, dva, tři. Tři co? No, protože vidím, že je to znázorněno, narýsováno na tečkovaném papíře. A ten má tu vlastnost, že ve vodorovném i svislém směru jsou ty tečky vzdáleny 1 cm, takže tato strana měří 3 cm. Jdeme postupovat dál. Tato strana 1, 2, další strana 1, 2, další strana jasný 1 cm, další taky 1 cm a další taky 1 cm. Nyní jsme zjistili délku jednotlivých stran. Ale na to, abych zjistil ten obvod, musím součet délek, čili sečíst ty jednotlivé strany. Jak to udělá? Aha, jedna strana plus druhá plus třetí plus čtvrtá plus pátá plus šestá. Čili říkal jsem šesti úhelník, čili 1, 2, 3, 4, 5, 6, součet šesti stran. V tomto případě sečteme 3 plus 2 rovná se 5 hm? plus 2, 7, 8, 9, 10. Spletli jsme se nebo ne? 10. A obvod. Tady obvod značíme písmenem O, takže obvod rovná se 10 a počítali jsme v centimetrech 10 cm. Takže to by byl obvod. A co dál? Jo, obsah. Obsah mnohoúhelníku udává, jakou plochu mnohoúhelník zabírá. Plochu. Teresko plochu. Mnohoúhelník zůstal. Aha. Takže obvod to je vlastně plot, a obsah je to, co je uvnitř, to, co obsahuje, to, co se zabarvilo červeně. No a jak to budeme počítat? Jo, my to budem počítat na čtverce. No a kolik těch čtverců se mi sem vejde? Jeden čtverec, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Takže pět čtverců jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý čtverec. Takže pět obsah rovná se pět čtverců. Porovnání obvodu obsahu. Obvod to je vlastně plot kolem toho mnoho úhelníků. Obsah, to, co je uvnitř, to, co ten mnohoúhelník obsahuje. Obvod, spočítáme součet všech stran, obsah, spočítáme prozatím počet čtverců, který ten ob mnohoúhelník obsahuje. Hm, myslím, že jsem určitě pochopil, co to je obvod a dokáži to spočítat, no a o obsahu začíná mít docela nějakou představu. I vy? Já si myslím, že ano.